Město Hostopeče zřídilo speciální transparentní účet na podporu nově vzniklé adaptační skupiny ukrajinských předškoláků, kteří budou mít své zázemí v prostorách M-klubu. Číslo účtu je 6149109319 lomeno 0800 a své příspěvky mohou posílat jednotlivci i firmy. Získané prostředky budou použity výhradně na provoz skupiny a odměny ukrajinským pracovnicím, které se o děti starají. Za každý dar děkujeme. Pracovníci městských služeb stěhovali v uplynulém týdnu památný Hranačův hřetenový lis z bývalého sklepa JZD v ulici na Hradbách. Anton Hranač byl prvním voleným starostou města Hostopeče po zrušení poddanství v roce 1848 a jako přední měšťan se zabýval vinařstvím. Dovednost zhotovení Hranačova lisu přesahuje rámec běžné řemeslné praxe a zasahuje až do oblasti umělecké. Pochází pravděpodobně z dílny proslulého tesaře Johana Edlera ze Strachotína. Unikátní památka bude po očištění součástí budoucí vinařské expozice v právě rekonstruované budově Střelnice. Po ulici Šafaříkově a Tyršově hlásí hotovou pokládku bezbariérových chodníků i ulice Brněnská. Podařilo se dokončit chodníky kolem celé Pavučiny, to znamená Nerudova Šafaříková, na to potom navazovala bezbariérová trasa, která byla pod dotací, nebo je, je pod dotací, to znamená Šafaříková, Hale, Sportovní, Tyršova a končilo se v podstatě u cukrárny. Tam se to propojovalo s bezbariérovou trasou, která je hotová už možná 10 let. To je hotový, no máme vyprojektovaný v podstatě bezbariérový chodník od nádraží, až k firmě MOS. Tam jsou trošku problémy s majetky, protože ne všechny pozemky pod těmi chodníky vlastníme a nejdřív je potřeba to vypořádat nebo aspoň, aspoň do budoucna zavázat ty lidi, kterým to patří, že nám to budou ochotní přidat. Centrum volného času Pavučina se letos opět zapojilo do celostátní akce Ukliďme Česko. V neděli 3. dubna vyrazilo do ulic města a přilehlého okolí hned několik dobrovolníků. Zbírat odpadky kolem sebe však můžeme celoročně, nebo je minimálně vhazovat do košů k tomu určených. Ve středu 6. dubna probíhalo ve společenském domě hodnocení přihlášených vzorků na výstavu vín o hustopečskou pečeť. V letošním roce o titul pečetě našeho města usiluje 204 vín, nejvíce pak veltlínského zeleného. Ochutnat je budete moci na spojených výstavách hustopečské pečetě a májového koštu v sobotu 30. dubna ve společenském domě. Prvními teplými dny se zvýšil pohyb na staveništi hráze předního Hostopečského rybníka. Povodí Moravy začalo s betonáží bezpečnostního přelivu i odpadního koryta a v nejbližších dnech se bude těžit sediment z nádrže. Kompletně hotovo by mělo být do podzimu. Městské muzeum a galerie hostí snad nejbarevnější výstavu roku. Své výtvory zde do konce dubna vystavují děti z obou hustopečských školek, kroužků pavučiny i základní umělecké školy. Určitě se na ní zajděte podívat.